Základní část a vlastně a pozor, teďka Suchánek, tak to trefil nádherně. To se mohli soupeře, který opravdu celoplošně dělá tlak na balonek. DeLong a je to gól! Adam DeLong. Výborná rozehrávka, tak to byla perfektní akce. Nakonec se podařilo dostat. DeLong. Gatnar nádherně trefuje. No, a je tu. Uskočilo Schindler. Nevyřešil tu situaci a Vína. Jajek. Ještě na Gatnara, nádherná akce. Tady vzdal to Schindlerovi. Ubálek, je to gól po asistenci.